Sakra. Už som to asi vykúmal. Som sa naháňal po roka. Like really? Zerán zomri. Čiže som našiel lampečku. Maraki double kill. Jesse! Panzerfaust. Si prostě musím jít stále. Je! Je to nabít. Uá, Matrix, toč. Buď! Ještě oné. Škoda, že priletěla ta raketa. Ještě
tout ça. Ah, tiens. Et cette carte qui sa mi to prehrialo. Nie je normálne. Daj! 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 To je presíc, jaké hapička. Prestrelné hlavy. Strašné. Pustíte ma tam? To sú životy. Merd. Pravda. Nikto nemá. No. Mám opäť viacej, lebo kokot. Easy. Môžem ísť. Da perdele. Ito, ito. Zaberami. Ito, okej. Ito. Pospíšte mi dokument, to skoro mám. Minutku. Máš piči. Vestička. Pekný. Teraz aj kam? Zelená je moja farba. Nie, stále to zahršil. Či? Aha, nie. Dvere sa zázračne sami zavrú. Či? Nie. Ja som ho zabil, alebo či? Čo si kokot? Na hard attack. Čo? Ej, poďme. Au. Bam. Nebol tam. Op. Shit! To ešte dávam nejak 10 HP, ne? Fuck! Granáty. Žiadlo. Ver tie pičoviny, nie? Nie? Ha? Huh? Go for
Кирлик. Що сам справив? Зам то прескаче. Ага, курва зла. Поебалима. Але? Можеш бити так спрости. Tam je lampa. Ale ja tam skočím. Verím tomu, že tam skočím. Ja sa vyhnem. Bez problém. To by som musel najprv ale skočiť. Ještě nejsme připraveni vyrazit. Velice se omlouvám, vrchní veliteli, ale nabíjení nových torpéd trvá poněkud déle, než jsme předpokládali. Na tyhle nesmysly nemám čas, mám důležité věci na práci. Za hodinu vypluje tato loď do laboratoří X z torpédy nebo bez. Rozumíme si, majore? Naprosto, vrchní veliteli. Dresňák. Opravil ten výtah. Tam ho her, že jsem opravil. Ej, to se moc neoplatilo. Easy. Nehovor mi, že nechceš tie náboje. Bazilka! Fuck!
počkej, počkej, já jsem přišel tak skill. Aj, to už jsem tak daleko. Nemá pozdravit. Kurve. Kap, ty pizda! Na! Pozdravit, hej? Kde jsem si to uložil, preboha? Ech, kurve. To ještě predošla! Tak to jsem ale šikovný. Když já už nevím, co jsem spravil. Bože.
Kerry. No tak skáp. Čerčí jebe. Granát, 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 tím budu to je. Fuck. To tam je další? Robíš piču. Ne, ani nie, ty si tam ostane. Ah, co si ti uzeru. Co jsem spravil? Aha. Už mi to jasno. Ale len tak pre tú srandu. Nič tu nemá. Tak to nebolo moc randa. Nic si tam ostal dělat. Co mě to bude bálit proti tankovými pestěmi? Bez hamby. To ja potrebujem aj tie veci. Aho, čo? 6-7 životov na nič. Jaj! Čo? Jasne, ja to musím najprv zatopiť. Debil.
čau. Jste magicky zatváral, co se mohli. Že nekolič povolat. Ponorka mi utěká do pána. Co jsi mu viděl? Jeď? Jelda. Sakra, ale... Aha. Hamala papala. Za toho ponorka. Ne, ani ne. Nič to, určitě. Určitě. Že by... Ač.